Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po delší době předseda dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. Tomáši, vítej a doufám, že se ti zase bude u nás dobře povídat a dobře se tady budeš cítit. Děkuji za úvod, za pozvání a zdravím všechny posluchače Svobodného rádia v novém roce. Tak v první řadě, volby dopadly tragicky, co si budeme povídat. Milion hlasů propadlo. Dostali se k moci strany, které nás vedou do, v podstatě do záhuby. Mm-hmm. Na jednu stranu jsem hrozně rád, že se ty malé strany, uvádí se ty organizátoři, že jich je 18, mm-hmm. takže se sjednotili aspoň na pořádání těch velmi důležitých demonstrací proti tomu covidovému šílenství, jak říká Martin Koller, covidovému holokaustu. Mm-hmm. A na druhou stranu, mně je strašně líto, že se tohleto nestalo před volbami. Protože kdyby se tohle stalo před volbami a těch 18 stran se spojilo do jedné kandidátky, tak by těch milion hlasů nepropadlo a mohlo by to vypadat poněkud jinak. Bylo by tam, SPD by tam nebylo samotné, ale měli by tam zase další vlastence. Proč tomu nedošlo, Tomáš? Vladimíre, já to můžu tak okomentovat pouze z naší pozice, ale samozřejmě ta otázka by měla směřovat i na ty ostatní. Já jsem několikrát deklaroval a my prostě jsme i ustoupili z vlastní kandidatury jako DSS, nekandidovali jsme sami, i když jsme mohli a měli bychom na to finance, ale přesto jsme šli do spolupráce nakonec s Volným blokem, protože ty ostatní námluvy, a teď nemyslím SPD, ale myslím tu mimo parlamentní scénu, tak prostě nedopadly. Takže my jako... Oslovili jste je. Samozřejmě my jsme byli v jednáních, ale zase pokud víš, že prostě tam budou nakonec dvě strany, které jsou samozřejmě s minimálním dosahem i kádrovým, i prostě možností oslovit voličstvo, tak je to prostě špatně. Takže buď by to musela být opravdu široká koalice. Ano, o té jsem hovořil. Kdy my jsme skutečně opravdu šli tou cestou, že ani jsme neměli kandidáty nakonec, aby prostě nebyl žádný problém. Ani já osobně jsem netrval na vlastní kandidatuře. Takže já, když hovořím za sebe a za naši politickou stranu, tak si myslím, že jsme udělali maximum. Bohužel, samozřejmě někteří si mysleli, že když půjdou samostatně, tak to bude pro ně lepší a budou úspěšnější. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. Samozřejmě Babišovu vládu z ČSSD s podporou KSČM vystřídala pětikoalice, která, a to si musíme přiznat, prostě šla logicky s tím, že dala každé té straně možnosti toho lídra, možnosti se takto prezentovat, vyšlo jim to. Já jediný, teda, co na těch volbách kvituji, a to si myslím, že asi nebudu sám, tak bylo to, že byl velký propad Pirátské strany. To samozřejmě v tom kontextu, když si vezme, že oni tam měli původně 20 poslanců, 22. nebo 22, abychom byli přesní, a skončili na 4, tak to si myslím, že je pozitivní v tom smyslu, že šli do koalice s tím Stanem a de facto ten Stan je přečůral. Co si budeme povídat? Jako on je prostě přečůral. Ano. Jo, takže to já hodnotím jako samozřejmě pozitivní, když se to dá hodnotit asi slabě pozitivní v celkovém výsledku těch voleb. A pak je potřeba se také ale ptát nejenom ohledně to spojení těch politických stran, a já jsem rád, že opravdu teď aspoň dochází k tomu, že ty strany, hnutí, spolky spolupracují, jak už si řekl v té otázce, boje proti covidismu, protože to já vidím jako opravdu novou totalitu a nebezpečí pro naši svobodu a pro naši společnost. Takže v tomto ohledu se to daří, v tomto ohledu ta spolupráce je opravdu, si myslím, velice, velice dobrá. A co je potřeba ještě také ale zmínit, tak je určitě nemalé procento těch lidí, kteří k volbám vůbec nešli.
A to je také obrovské množství lidí. Tuším, volební účast byla 56%. To znamená třetina lidí. Takže vezmi si prostě, kolik lidí nešlo k volbám, k parlamentním volbám, které jsou skutečně podle, aby jsme se o tom bavili, nejdůležitější volby, které mohou být, a prostě třetinu lidí to nezajímá. No, to je pak těžké, když ti lidé samozřejmě nadávají doma a teď vidíme, co se děje, co se na nás valí. Nejenom to, že se zavrtáváme hlouběji a hlouběji do toho bruselského otvoru jako řitolesci, to samozřejmě to je jasné. Najednou máme zase ve vládě ty bojechtivé tváře, které by nejraději bojovaly proti Rusku. Jadernou válkou. Jadernou válkou a paní Černochová. A další, ono se to samozřejmě dobře, no, ono se to dobře bojuje samozřejmě za stolem počítače, to je každý hrdina, ale ta realita je samozřejmě úplně jiná. A pak vidíme ruku v ruce, co jde Evropou. Evropou jde prostě covidismus jako nový ismus, nové nebezpečí pro občany, valí se na nás Green Deal, to znamená energetická krize. Takže samozřejmě těch problémů je celá řada a pokud někteří propadají třeba jako euforii v tom smyslu, že ta vláda dlouho nevydrží, že ten je to slepenec a podobně, tak já si to nemyslím, protože oni se opravdu budou tam snažit udržet celé volební období. To bude jejich politika, protože oni vědí, že mají šanci si prostě nahrabat, rozkrást, udělat si prostě všechno, co pro svůj prospěch, a jako to je na Slovensku, kde se vytvořil také obrovský slepenec všech možných stran proti Ficovi, no a nakonec, i když jim předpovídali, že to dlouho nevydrží, no tak už mají za sebou hnedle 2 roky volebního období. Takže ale vydržej právě vydržej, proto. Samozřejmě, že vydržej. Ty koryta. Převážují všechny je, názorové rozdíly. Korito to prostě slepuje všechno opravdu pevně dohromady a všechny ty rozdíly a neschody maže. Takže to je naprosto jasné a já si myslím, že tady v České republice to prostě dopadne stejně. Vrátím se k těm Pirátům. Já jsem předpovídal před volbami a hovořil jsem to tady z tohohle místa ze studia Beta, že zaprvé jsem věděl, že Volný blok se tam nedostane. Protože oni si totiž pletou, ti politici, a teďka nemám na mysli jenom pana Volného, ale Janu Wolfovou a Bobošíkovou a všechny tyhle ty. Oni si pletou mediální facebookově příznivce s voličskou základnou. Já jsem to věděl, že se tam nedostanou, a stejně tak jsem předpovídal, že se tam nedostanou komunisti, i když jsem potom si říkal, možná komunisti s odřenýma ušima se tam dostanou. To jsem si myslel já taky, že komunisté budou těsně před pět, jako za pěti, nad pět teda, a nepředpokládal jsem, že teda obě strany propadnou. Jak ale věděl jsem 100%, že se tam nedostanou socialisti. To jsem si říkal taky, ano, přesně a tak. A teďka to vznikla ta situace, a to bude moje další otázka, vznikla ta situace, že v podstatě se nedá považovat hnutí ANO za opozici. To je, řekl bych, taková taktika vyčkávací na chyby. Jediná opozice je tam 20 poslanců Okamury. A teď v neděli, nebo který den si to hlasovalo, v úterý, myslím, nebo který den si to hlasovalo o tom pandemickém zákonu. Včera, v úterý. Včera. Ano. A tak tam byla demonstrace. Ano, já jsem tam byl. A SPD se podařilo zablokovat ten bod, který chtěli dát na pořad jednání. Ale co se tě chci zeptat? Mediální nebo mainstreamová média se mohly přetrhnout, jak psali o šibenicích. Politici tyhle toho slepence se mohli přetrhnout, jak to bylo hrozný, že je chtěl někdo věšet. Přičemž, když bylo milion chvílek, kolikrát, tak tam byly šibenice a přešlo se to mlčením. Tomáši, viděl jsi někoho, kdo by se tam na ty šibenice z těch demonstrantů během demonstrace, protože ty jsi tam byl, že by se tam někdo na to odvolával, nebo že by o těch šibenicích mluvil, nebo vyhrožoval? Určitě ne. Myslím si, že tu šibenici, ať už tam umístil kdokoliv, já samozřejmě nevím, kdo ji tam umístil,
ty jsi také zmínil zajímavou věc, že při demonstracích Milionu chvilek, že také vyhrožovali Šibenicím a když dávali to Babišovi i provazy a tak dále. No, já to vidím tak, že asi máme podle novinářů dva druhy Šibenic. Jednu máme demokratickou, ta není nebezpečná, ta je v pohodě. A pak máme ty takové ty zlé extremistické, které jsou samozřejmě nebezpečné. Takže to je asi potřeba rozlišovat, ale jinak tam určitě, co já jsem byl svědkem, nikdo nikomu nevyhrožoval. Ano, já jsem třeba ve svém projevu řekl, že doufám, že všichni iniciátoři, kteří tady za poslední dva roky byli strůjci toho covidismu, kdy tady opravdu šikanovali lidi, likvidovali živnostníky, znepříjemňovali život všem lidem za poslední, tak doufám, že jednou budou postaveni před spravedlivý soud. To jsem řekl. Protože bych si to přál. Ano, protože já taky. To, co se dneska děje, to prostě není normální. A vidíme to všude napříč Evropou. To je prostě snaha zotročit občany, vyzkoušet si na ně nové taktiky, jak budou občané poslušní, co všechno si nechají líbit. Já tomu říkám prostě covidismus jako nový ismus, jako nová totalita, která je tady v rámci ochrany veřejného zdraví, používána jako teror proti občanům. Takže to jsem řekl, ale jinak tam určitě nezaznívalo, že by někdo vyhrožoval, pojďme je pověsit a pojďme něco takového udělat. To si myslím, že určitě ne. Prostě co já jsem slyšel, viděl, tak to tam v žádném případě nebylo. Já proto hovořím o tom proto, že náš spolupracovník, člen týmu Svobodného rádia, Lubomír Ajmut, který nám dělá pro vás, pro naše posluchače, všechny pořady dává do archivu, to znamená, že okamžitě po skončení každého hlavního večerního pořadu, během hodiny, hodiny a půl nejpozději, ten pořad je v archivu, tak to dělá právě Lubomír Ajmut, tak ten tam byl a byl tam dřív, než se to sešlo a viděl tam tu Šibenici a tam postávali ty policajti, tak on se šel těch policajtů zeptat, jestli náhodou nevědí, kdo tam tu Šibenici dal, a jestli ji tam dával, proč to jako ne, v podstatě nevyšetřovali. A ty policajti mu řekli, no, že to tam přivez dlouho před tou demonstrací nějaký auto nákladní s nějakými chlapy, který tam přijeli, nikým se nebavili, schodili tu živinici na zem a odjeli. Na otázku, proč to nevyšetřovali, tak pokrčili rameny. Tomáši, nepřipadá ti to, že tu Šibenici tam přivezli právě provokatéři, kteří chtěli, aby se to obrátilo proti těm demonstrantům? Vladimíre, já si myslím, že to nelze vyloučit a také by to nebylo poprvé a ani naposled. Já musím říct ze své zkušenosti, vždyť já jsem těch provokací a různých mediálních zkratek a takových zažil tolik, kdy prostě v médiích dávali akce, které označili, že jsou naše úplně z jiných skupin, z jiných organizací, říkali, že to organizuje dělnická strana, vždycky vytipovali nějakého člověka, kterého si nafilmovali, toho tam zřejmě od někud přivezli, prostě, který byl prostě kontroverzně oblečen nebo měl nějaké prostě nášivky nebo něco, toho tam dávali. Takže jako těchto provokací prostě určitě se nejde jakoby vyvarovat, protože ty nevíš, co tam prostě, kdo tam přijde. Máš tady mnohatisícovou demonstraci a samozřejmě nikdy nejsi schopen ani jako organizátor ohlídat případně, kdo ti tam jde, dělat nějaké provokace. Infiltráty a provokace. To prostě, ano, to prostě to nemůžeš ohlídat. Jo, takže to, co říkáš, samozřejmě vyloučit nejde. Já prostě si myslím stejně, že nic dramatického se nestalo. Prostě je to obrovský humbuk mediální, který má jediný cíl zdiskreditovat přesně ty demonstranty, ty protestující občany, kteří se tam sešli, aby vyjádřili protest proti novele pandemického zákona. To je jediný cíl, aby z nich v médiích udělali jako násilníky, gaunery, aby z nich udělali prostě lidi, kteří brojí po někom věšet a chtěli někoho, chtějí nějakou krev politiků. Takže to je podle mého názoru jediný cíl, proč se tohle to děje. Další otázka. Já jsem velice rád, že ty demonstrace se konají
a už jsem to říkal několikrát v rádiu, jsem bez ohledu na to, kdo to pořádá a kdo si na tom přihřívá politickou polivčičku, ale v podstatě je to potřeba, aby ti poslanci, ta vláda, aby viděli, že stejně jako v celé Evropě si to ty lidi nenechají líbit. Teďka ale jsem se dočetl dneska, a já jsem to taky predikoval dopředu, že ten slepenec, ta pětikoalice, bude reagovat tím, jako reagovala na odpor proti přijetí restitučního zákona církevního. Mm-hmm. Že zvolá mimořádné zasedání parlamentu nebo sněmovny s jedním jediným bodem, tudíž ta opozice, v tomto případě SPD, nemá šanci podle legislativy 20 poslanci zamezit jednání tohoto bodu. To se stalo teď, protože oni to tam chtěli vecpat a tady ta legislativa to dovoluje. Ovšem tady to nejde. Takže už jsem zaznamenal, a to je moje otázka, myslíš si, že pak se dostanu potom k tomu dalšímu legislativnímu postupu. Myslíš si, že oni to dají znova na ten pořad, v úterý to bude mimořádné schůze, myslíš si, že je možné obstruovat tak, teďka mám na mysli SPD, nikdo jiný tam není, že by tomu mohli zabránit těma obstrukcema? No, ono je samozřejmě důležité také, jaké se schválí podmínky pro to schvalování, jaká bude třeba, jestli bude omezena možnost, jak dlouho mluvit, protože tam mají tudíž bez omezení, myslím, prostor předsedové poslaneckého klubu a místopředsedové poslaneckého klubu. Ti mohou mluvit... Předsedové strany. No, nebo předsedové strany. A ti mohou mluvit libovolně dlouho. Ale potom samozřejmě těm ostatním poslancům může být ta doba na jejich příspěvek zkrácena. Takže je otázka, nakolik se to podaří samozřejmě prodloužit, nebo obstruovat, nebo svolávat. Určitě to obstruovat jde. Samozřejmě asi nevydrží se obstruovat v tomto případě tak pět dnů, to prostě nejde, to asi je těžko, ale myslím si, že obstruovat prostě nějakým způsobem určitě lze. A co je hlavně důležité, tak si myslím, že aby toto bylo podpořeno zase další demonstrací, která se určitě plánuje na to příští úterý, kde se znovu sejdeme a doufám, že ještě ve větším počtu, abychom dali těm politikům jasně najevo, že toto si prostě líbit nenecháme. Protože ta novela pandemického zákona, nevím, nakolik kdo ji četl, nebo ne z posluchačů, třeba nakolik ji kdo zná, ale tam jsou nesmyslné věci, úplně do nebe zavádějící v rozporu s ústavním pořádkem a se svobodou člověka, že to je něco neuvěřitelného. Už sama podstata, že hygiena ti bude moc SMS-kou uložit karanténu, že ti budou moc dát třeba místo, kam tě třeba mohou jakoby umístit do té karantény. Že jenom kruček těm koncentrákům, jako je v Austrálii. Ano, přesně tak. Už jenom to, že prostě budou mít zase velké pravomoce zavírat ty obchody, služby, restaurace, že vlastně chtějí i vyřadit z pozice rozhodování soud, který by neměl vlastně možnost jakoby to projednávat přednostně, ale mohl by se k tomu dostat třeba až za rok, za dva k nějakým kauzám, když už to bude naprosto bezpředmětné, no tak to jsou věci, které jsou úplně šílené. A proto já jsem rád, že ti lidé pomalu, ale jistě zvedají hlavu a já to vidím napříč těmi městy těch akcí, kdy se účastním, kdy opravdu to začalo tím Staromákem, Letnou, pak byl Václavák v tom prosinci, byl jsem v Brně, kde bylo 3000 lidí, pak jsem byl v různých městech, Ústí nad Labem, minulý týden jsem byl v Hradci Králové, teď budu v Děčíně a skutečně ta účast jako stoupá a i v těch menších městech se to pohybuje třeba 500 lidí, 1000 lidí a ti lidé opravdu začínají chápat, že ta situace je vážná. Takže to mě těší a jsem rád, že vlastně i ty demonstrace přispěly nakonec k tomu, že vláda zatím couvla od toho povinného očkování. Podotýkám zatím, protože nikdy nevíte, kdy oni s tím mohou zase přijít. Pandemický zákon jim to umožňuje. Přesně tak. Takže zatím oni od toho ustoupili, protože na těch demonstracích se začaly objevovat opravdu už nepokrytě
hasiči, policisté, zdravotní sestry, lékaři. Ano. A oni, když viděli, že na Václavském náměstí vystoupili policisté, aktivní policisté. My jsme tam byli. Tak to prostě byl pro ně šok. Jo, to byl pro ně šok. Já jsem se jedním s tím policistou bavil z Ústeckého kraje a ptal jsem se ho, kolik mají lidí jako na útvaru. On mi řekl, nás je tam asi 90, z toho je neočkovaných, já nevím, 22. No jo, ale už říkal, ale ti, kteří jsou očkováni tou druhou dávkou, tak drtivá většina už nechtějí jít na tu třetí. Takže samozřejmě mnozí z nich měli zdravotní problémy, nemalé teda zdravotní problémy. Ano. A opravdu, když dneska všichni musí vědět, že takzvaná tečka byl podvod, že to byl podvod na lidi, kdy se lidem slibovalo, dejte si jednu dávku, maximálně dvě a budete žít normálním životem a šup, příští týden, když ti začíná nový měsíc 1. února, tak už to najednou zčervená skoro k milionu lidím, kterým vyprší to očkování těch 9 měsíců. Takže to byl prostě obyčejný podvod, je to biznis a současně je to snaha prostě si otestovat, co si lidé nechají líbit. Takže já jsem rád, že ty protesty, které byly proti tomu povinnému očkování, tak skutečně si myslím, že kdyby se nekonaly a kdyby tam nevystupovali ti lidé a kteří byli opravdu rozhodnuti, že případně odejdou z těch služeb, což by, jako pokud ti odejde, i kdyby 1000 lidí z policie nebo dobrovolní hasiči, proč by se policejní měli... Policejní ředitel Švejdar odhadoval ano, až na 10 000. Ano, samozřejmě, i kdyby to bylo 5, tak to je samozřejmě obrovský problém do fungování bezpečnosti státu, bezpečnostních složek. Takže jsem rád, že toto se podařilo naštěstí na chvíli, doufám, že natrvalo, ale nikdy člověk neví odvrátit a teď musíme tlačit na to, abychom zabránili teda té novele pandemického zákona. Tak teďka já si myslím, že je potřeba, abyste vy iniciátoři, a já to dělám i z pozice tedy rozhlasu nebo rádia, vyzývali, aby příští úterý tam přišlo těch lidí ne 5x, 6x, 10x. Víš, že to bude potřeba. Protože, Tomáši, tam totiž hrozí to, co tady už říkala ta neskutečně hloupá ženská v čele sněmovny. My jsme snad nikdy, i ta Mirka Němcová snad byla inteligentnější než tahle Pekarová, nebo nebyla aspoň tak šílená. Ta prohlásila, že podobně jako Nečasova vláda přijala proti vůli sněmovny nebo části sněmovny restituční církevní zákon, takže i Adamová Pekarová chce na úterý vyhlásit stav legislativní nouze. Při stavu legislativní nouze je jeden bod. To znamená, že se neschvaluje program jednání a nemůže nastat veto 20 poslanců. Při legislativní nouzi je jedno jediné čtení. Omezená diskuze. Ano, samozřejmě. Časově omezená diskuze i těch s přednostní právem. To znamená, že tam by se měli, podle mého názoru, otřásat v okna sněmovny takovým křikem, aby donutili tu vládu a ty Pekarovy a podobný, aby ten legislativní nouzi nevyhlašovali, protože jinak oni si to odhlasují. A to SPD s nimi nic nenadělá, když jim omezí třeba na 5 minut. Přesně tak. A proto já také říkám, že je opravdu důležité, aby tam, kdo má možnost, aby do té Prahy jel, aby šel podpořit tu demonstraci, protože ta situace je opravdu vážná. A aby ti lidé psali svým poslancům, aby jim psali, že s tím nesouhlasí, že to nechtějí. Mě velice pobavilo to, že se hovořilo v posledních dnech o tom, že vlastně poslanci byli šikanováni, že jim lidé psali maily a že je vyzývali. Tak poslanci byli šikanováni, takže tady už jsme v situaci, kdy volič, když píše svému poslanci, tak je najednou v pozici, že někoho šikanuje. Takže prostě tady je přesně vidět ten Kocourkov, který tady u nás je. A opravdu ta situace je, a to se budu opakovat, vážná, dramatická. Dneska hrajeme o budoucnost naší země, o naší svobodu. To je prostě realita. Proto neustále říkám, pojďte to podpořit, protože
fakt není nic důležitějšího, než teď jim dát najevo, že s tím nesouhlasíme. A když tam bude opravdu ne 1000 lidí, ale 10 000 lidí, a když tam budou obléhat opravdu... 20 000 lidí. Nebo 20 000, jako bylo v Praze na tom pochodu, když jsme byli v prosinci, tam byl pochod skoro 20 000 lidí, to byla obrovská masa. Pojďme to zopakovat a pojďme opravdu... Příští úterý, kdy mají naplánováno, že by to měli začít projednávat od 10 hodin. Pojďme v 9 hodin se tam sejít prostě a dát jim najevo, že s tím nesouhlasíme. Já tam určitě budu, protože skutečně ta situace je vážná a je potřeba jednat, je potřeba říci, že s tím nesouhlasíme. A znova, to já už jsem s ním až protivný, ale znova musím opakovat, že kdyby se tato opozice 18 stran sjednotila před volbama, tak k tomuhle situaci nemuselo dojít, protože tyhleti to jsou vlastizrádci. Takhle, ty by se tam k tomu lizu nedostali. Samozřejmě, kdyby tam byl jakýkoliv počet větší poslanců vlasteneckých stran, no tak ta situace je potom i příznivější v rámci těch obstrukcí, blokací prostě těch zákonů. Samozřejmě, to je realita. To tak bohužel nedopadlo, prostě to je nedopadlo. Samozřejmě každý může hledat vinu v sobě. Já třeba můžu hledat vinu v tom, že jsem se nedohodl třeba s někým, nebo že někdo neposlechl moje varování, nevím. Přesto si myslím, že my jsme jako, a teď mluvím opravdu za sebe, že jsme udělali maximum. Je to samozřejmě složitá věc. Teď už můžeme jedině, co teď už je to za námi, teď jedině, co můžeme, tak opravdu mobilizovat lidi, aby šli do těch ulic, aby dali najevo, že toho mají dost. Zeptám se tě, bude to provokativní otázka. Já jsem už četl nějaké takové probleskly zprávy, že ona, ta jednota těch 18 stran, zase není až tak veliká, protože se tam zaplať pámbu za to, že to je aspoň tak, jak to je, ale že se tam objevují už ty takové názory, které rozbily tu jednotnou opozici před volbama. S tímhle tím nepůjdu, protože to je vandas, to je neonacista. A stále s tím nepůjdu, protože ty jsou z Volného bloku. A my zase nepůjdeme tamhle s tou. Děje se to tam? Vladimíre, samozřejmě i takové názory se někdy objevují. Že to už to pro samozřejmě, to samozřejmě ano, protože někdo může mít třeba výhrady k mojí osobě, ale zase ne ve stylu třeba k mojí osobě, jakoby, když to řeknu, vlastnostem a jednáním, ale někdo má třeba výhrady k tomu, že mám takovou nálepku. Ano. A já pořád říkám, a to jsem taky říkal a opakoval jsem to často, pojďme, pokud chceme uspět, přestaňme se sami sebe bát. Nebo se rozčlenovat, že ten je takový a ten je takový a ten má takový a ten má moc velkou bradu a ten má moc velký nos a ten má takovou nálepku, protože to je přece špatně. Prostě každý máme nějakou minulost. Někdo jí má onálepkovanou mediálně jako já, někdo má takovou, že byl členem té či oné politické strany, vládnoucí třeba. To je jedno. Prostě teď je důležité podchytit každého, kdo má chuť a energii ještě proti tomu něco dneska dělat a bojovat. A měli bychom si vážit každého člověka, který to nezabalil, který prostě si uvědomuje, že to je dneska fakt cesta do pekel a naopak bychom měli každého podchytit a prostě říct, pojď s náma. To je jedno, že jsi měl tohle, nebo že jsi byl takový. Teď jsi v jedné řadě, teď jsi s náma, jsi tady ve stejné lajně a pojďme společně prostě se proti těm gaunerům postavit. Takže samozřejmě to, co říkáš, ano, to se objevuje. To prostě, je to ale bohužel zatím bych řekl, že ta hlavní linie, která je, která okolo organizátorů chcíplýho psa, což je Jakub Olbert, Jirka Janeček, tak zatím si myslím, že to drží docela dobře. Já osobně se podílím třeba organizačně na pořádání některých akcí,
ten Hradec Králové v sobotu, co byl, tak jsem měl na starosti, teď budu mít na starosti Děčín, kdo jste z okolí, v Děčíně to bude o 13 hodin na náměstí v sobotu. V sobotu. Takže do toho jsou další mítinky, vlastně na Kladně míting, také od 1 hodiny v sobotu. Kde to je? Myslím si, že teď bych ti to neřekl, možná ti to řeknu o přestávce, když to najdu, ale je to v sobotu na Kladně, to samý ve stejnou čas v 13 hodin, pak je tam tuším ještě Liberec taky od 15 hodin. Takže těch mítinků se koná celá řada a opravdu se snažíme zajet i do těch menších měst okresních, tak abychom ty lidi mobilizovali k tomu odporu. Tak já teda se ptám na to kvůli posluchačům našim z Kladna. Já osobně bych tam do Kladna se jel podívat, ale nemůžu, protože já musím v sobotu, mám už něco domluveného, musím odjet si úplně. Jasně, rozumím, ano. A to musíme, protože to se jedná o pravnouče, takže to ne. No. Všechno to, protože na to čeká. Tak ale jiná věc, ještě se zeptám. Tomáši. Prosím tě, v Kladně je to náměstí starosty Pavla. Jasně. Tak tam je to o 13 hodin. Pak je to ještě v Mariánských Lázních, také o 13 hodin, tam je akce a o 13 hodin v Děčíně, pak je to ještě ve Vyškově u Brna, Opava je 29. Liberec je v 15 hodin, tak akcí je skutečně hodně. Hodně. Tomáši, z historie víme, že od francouzské revoluce počínaje, ale ono to už bylo za antiky, že vždycky, když se objeví někde nějaká protestní skupina, tak je infiltrovaná tajnými službami, které chtějí tu jednolitou skupinu v podstatě rozdělit. Máte vy jako organizátoři zkušenosti s tím, že by se tam objevoval někdo, kdo by tomu chtěl, třeba v řad těch demonstrantů, a tak kdo by to chtěl jako rozbíjet? Já si pamatuju, že tehdy, když bylo na Václaváku akce SPD, kde tam byla Marine Le Pen a Gert Wilders, tam někdo hajloval, myslím. Tak tam přišel člověk, kterého nikdo neznal, s nikým se tam nebavil, většinou se ty lidi znají některý, a začal tam hajlovat. Evidentně nastrčený člověk, protože potom bylo, že ho zatkli, já nevím, ale už nebylo nic, že by byl nějaký soud nebo něco takového. Nemáte takovouhle zkušenost? Já, co jsem byl přítomen na těch akcích, tak takovou zkušenost jsem tam nezaznamenal. Jo, neviděl jsem někoho, kdo by se pokoušel nějakým způsobem to rozbíjet nebo diskreditovat. Vlastně poslední, nebo první a poslední, doufám, taková věc je s tou šibenicí včera. To byla vlastně jediná taková, jakoby, což posloužilo, a teď už se bavíme, jestli záměrně to tam někdo zanesl, tak to posloužilo k té mediální diskreditaci, ale jinak jsem nezaznamenal žádné prostě nějaké takové pokusy rozbíjet to a vykřikovat a prostě nějakým způsobem něco diskreditovat. Takže ty zkušenosti tam zatím nemáme. Další věc, velice důležitá věc. Letos na podzim jsou komunální volby, ano, a část senátu. Ví se, a lidi, co se zabývají politikou, nebo to čtou, ale trošičku jsou informovaní, tak vědí, že komunální volby jsou vždycky indikátorem společnosti, teda znamená národa. Hodláte v té iniciativě spojení těch stran, už jste se někdy bavili o tom, že byste mohli udělat silné jednotné kandidátky, abyste eliminovali právě ty piráty, kteří se na to těší, a tyhle ten slepenec? Určitě, bavili jsme se už o komunálních volbách, samozřejmě s předstihem, i když s předstihem, no ono běhne pár měsíců a musíš dávat dohromady kandidátní listiny, takže o tom už jsme se bavili, budeme se o tom bavit a předpokládám, že určitě ta aktivita jednoty z těch stran a spolupracujících v té protikovidové totalitě, tak si myslím, že se to projeví i do komunálních voleb. Samozřejmě také musíme to dávat dohromady ruku v ruce s tím, že podmínkou komunální voleb je trvalý pobyt. Takže nedokážeme říct přesně, kdo v kterém městě jakou budou mít pozici, nebo kolik tam bude mít kandidátů, kolik tam bude mít členů nebo sympatizantů. Takže, ale dá se říci,
předběžně, že určitě tam, kde budeme mít možnost, tak určitě půjdeme nějakým způsobem jednotně, společně, abychom dosadili naše lidi na radnici, protože já říkám, že ty komunální volby jsou opravdu důležité a vždycky dávám za příklad ten Duchcov, kde vlastně už budeme končit druhé volební období a budeme se pokoušet o třetí. Takže to určitě má smysl a ty komunální volby jsou opravdu, opravdu důležité. Ono si totiž málo lidí říkou komunální, nějaký vesnice. Rozumím, ano, ano. Ale ono totiž, a já to neustále i tady v rádiu opakuju, že my se tady bavíme o tom, že to, které ministerstvo vyhazovalo zbytečně peníze a takhle to. Ale obce, vážení přátelé, mají několika násobně v souhrnu vyšší rozpočet než celá vláda a celý ministerstva. Tam se jedná o ohromné peníze a jsou to peníze z našich daní. Takže to je indikátor stavu společnosti a pokud tam zase vyhrajou tyhle ty slepence, no tak se začnou ty peníze nesmyslně rozhazovat. Podívej, co říkáš, Tomáši, na to, vrátím se teďka k téhle vládě. Ano. Ta vláda tady 4 roky, teda ta současná vláda, řvala o tom, jak by to dělala líp, ano, jak se rozhazuje, Babiš je rozhazuje. Ale Babiš měl o 3 ministerstva míň. Mm-hmm. O 74 náměstků politických, ano, měl míň. Ano. Tak no, vidíme, co ty na to říkáš? Já jsem se musel smát, když oni zdůvodňovali, proč mají vlastně o ty 3 ministerstva víc. Oni to mají z toho důvodu, že prý to budou efektivněji řídit a tím pádem se ušetří víc peněz. No samozřejmě oni potřebovali 3 ministerstva navíc, aby prostě uspokojili všechny požadavky koaličních stran, partnerů. Moc vlčáků, málo koryt. Přesně tak. A jako upřímně, víš, když vidíš prostě některá jména, tak namátkou paní Langšádlová, která moc chytrosti nepobrala, když jsme sledovali její vystoupení v poslanecké sněmovně a stala se ministryní pro vědu a výzkum, no tak to je naprosto, naprosto neskutečné. Takže je to prostě porcování zase toho medvěda, toho státu, kdy oni potřebují podojit to, co jde. A už teď se ukazuje, a myslím si, že mnozí lidé už dneska, kdo třeba v nějaké naději nebo víře podpořili buď Spolu nebo ten STAN s tím, tak dneska si možná už někteří jako drbou hlavu a říkají si, pane bože, co já jsem to zase volil, protože podle těch průzkumů vládě moc lidí nevěří. No, padají preference, ano. To ale jako obrovským způsobem a jsou vlastně u moci pár měsíců. Ano, ano. Takže tady je vidět, že asi to nefunguje, jak si oni přáli a prostě teď si můžeme jenom říkat, pozdě bycha honit. Nepřipadá ti paní Langšádlová jako Elena Čaučesku? Ta totiž byla taky naprosto nevzdělaná, ale ovládala kulturu, vědu, kulturu, prostě všechno, ano, tam měla, ano, ano, samozřejmě ta rozuměla všemu a všem. A tam neměla ani střední školu dokonce. No samozřejmě, ano. Protože to, to totiž ta Langšádlová připomíná právě tu Elenu. Já jsem se musel smát, když už se o ní bavíme, kdy prostě se jí redaktorka České televize tuším ptala, jak chce přesvědčit seniory k očkování, a ona odpovídala ve smyslu strategickou komunikací. A redaktorka se jí zeptala, a co to znamená ta strategická komunikace? A ona odpovídala, strategická komunikace je, že je budeme strategicky komunikovat, tak abychom je přesvědčovali k očkování. No ale a redaktorka zase, no a co to znamená prakticky? A ona zopakovala, strategická komunikace. Jo, no takže tady z toho krátkého rozhovoru si člověk naprosto může udělat, co to je za nekompetentní osobu zrovna v tomto rezortu, no právě, který by měl být opravdu prestižní, ano, protože věda, ano, výzkum, co si budeme povídat, to ovlivňuje společnost, ovlivňuje to budoucnost. Takže tady je prostě vidět, že to je naprostá jako kádrová vyprahlost a že oni opravdu potřebovali uspokojit všechny ty pašalíčky, hezky to tam pěkně naskládat, proto se vymysleli nové funkce a nová ministerstva. Co říkáš na to, že Piráti tam 4 roky pořvávali a nejhlasnější byl Ivan Bartoš, ano, který tam řval, že je pro něj osobně a pro celou pirátskou stranu je nepřijatelný
nepředstavitelné kumulace funkcí, že by zásadně byli proti tomu. A ejhle, když se jedná o pana předsedu Pirátů, tak najednou ty plamenné řeči jsou zapomenuty, ta plamenná výzva, jak by to dělal líp, tak ta je radši zašoupnutá někam do šuplíku a už si tam společně to víš, krochtá. To víš, pan Bartoš už se představoval, že bude ministerským předsedou. Ano, už tak jo, jezdil do... Už tak vystupoval a už tak měl poradce, a kteří ho učili, jak má jednat a mluvit, že jo, a dávali mu školení, takže už se představoval. Nakonec se skončilo teda fiaskem, kdy ho Rakušan zcela jako vyválcoval tam. No takže potřeboval mít aspoň teda funkci toho vicepremiéra pro legislativu a ministra pro místní rozvoj. No a samozřejmě potom už se ti nehodí teda jako dodržet to, co si celou dobu hlásal, že kumulace funkcí je nepřijatelné. Oni to tedy zdůvodnili potom tak, že tuším, že se to nevztahuje jako na předsedu strany, že to nebylo myšleno a že to bylo myšleno na nějaké jiné funkce. No prostě zase z toho vyklíčkovali. Ale říkám, aspoň ten počet poslanců, který klesl z 22 na 4 u Pirátské strany, tak to byl snad opravdu asi jediný pozitivní výsledek těch parlamentních voleb. Domníváš se, že se Pirátská strana, jak oni to furt prezentují, že se v příštích volbách za ty 4 roky, že se ztrentí a že opět budou v plný síle? Nemyslím si, já myslím, že oni vlastně to, co zažili teďkon, tak to byl jejich podle mě vrchol. Myslím si, že už se to nedá vrátit, protože víš co, tady se to přesně totiž názorně ukázalo, že v té koalici se Stanem ty lidé radši podpořili tedy ty starosty, které znají samozřejmě, ale pak jako opravdu některé voliče mohlo vyděsit to, co ty Piráti hlásají co vlastně veřejně říkali, že jsou pro Green Deal a že je potřeba se tomu přizpůsobit a že je potřeba prosazovat tu progresivní politiku a prostě... V podstatě zničit soukromé vlastní přesně, síly. Přesně tak, takže ve své podstatě teď si měl voliče, který teda chtěl podpořit třeba tu koalici Pirátů a Stanů, no ale tím pádem aspoň dal hlas teda tomu Stanu a těm Pirátům ne. A to se přesně ukázalo. Kloužkovali ty a přesně, kandidáty. A kdyby teď podle mě Piráti kandidovali samostatně, tak by takový výsledek neměli. Takže já si myslím, že zaplať pánbu, že tohle je nebezpečí, pozitivní výsledek. No, a že to nebezpečí pirátské pomalu jako bude asi klesat, ale to neznamená, že bychom měli být méně odstražití, protože místo nich nastupují jiní, kteří jsou stejně nebezpeční, protože hodlají prosazovat ty body bruselské politiky, které nám sem Brusel diktuje a které nám nařizuje. A mě teď úplně šokovalo to, když jsem se dočetl vlastně v týdnu, že my si tady na jedné straně utlumujeme těžbu uhlí, zavíráme doly, připravujeme se na přechod na tu bezemisní energii a pak se dozvíš, že sem jede australská loď a že ti sem veze uhlí. Ano. No tak prostě, tak to je přece asi něco špatně. Protože v Ostravě, v Hutích neměli čím topit. Tak to prostě, tady je prostě asi něco lidově řečeno blbě. A tady se ukazuje, že prostě kam to směřuje, kam to jde vůbec, no tak je prostě cesta do pekel, protože tady vlastně se rozhodlo, nebo Brusel zvažuje, že vlastně v roce 2040 už by byl špatný plyn, že by se mělo zakázat od roku 2040 topení plynem. Chtějí ti tady, teď už teda údajně došlo k přehodnocení, že bude jaderná energie považována za jakoby zelenou energii, ale to nevíme, jak dlouho bude trvat, to se může taky změnit ze dne na den nebo z roku. Přičemž ale Němci to zrušení kritizují. Zelených elektráren nezavrhli. Ano, a ti naopak proti tomu brojí, proti tomu uznání jaderné energie jako zelené, za čistou, takže Rakušáci a Němci jsou proti, ale tak přece... Ať si tedy prostě oni zavřou svoje elektrárny a my jim přece nebudeme vyvážet náš proud. To je přesně, ten systém tady vidíš, jak to jde, že vlastně my pak vyvážíme proud a pak ho draze kupujeme
emisní povolenky, nesmyslné věci, které prostě zdražují energii do závratných výšin a skutečně pak se nelze divit, že mnozí lidé mají z toho úplně psychické trauma, protože vem si nějakou starou babičku, která platila zálohu a na energie třeba 2000 nebo a najednou jí přijde 8000. No. To je prostě něco neuvěřitelného. Takže celková ta politika prostě je tragická, jak říkám, nová česká vláda vlastně Green Deal označila jako za šanci pro budoucnost ve svém programovém prohlášení. Tato vláda. Tomáši, ano. Já osobně jsem tady prohlásil, že tuto vládu považuji za nejhorší od roku 90. Jak to vidíš ty? No, já si myslím, že to konstatování asi bude brzy naplněno, protože mají k tomu určitě směle nakročeno. To tak určitě bych řekl, že ano. Samozřejmě, vystřídalo se tady nespočet vlád za těch 30 let. Teď si asi z hlavy člověk nespomene, co, kdo, která, kauzy a tak dále. Ale ten slepenec, který dneska je, tak samozřejmě začíná prosazovat tu politiku, která je vysloveně protinárodní. Ano, ano. Vysloveně protinárodní. To není boj za národ nebo boj za českého člověka. A to je ten průser. Protože pokud máš v čele lidi, kteří raději kladou důraz na zahraniční zájmy než na národní, no tak potom samozřejmě nemůžeš tu vládu považovat za svoji. Tomáši, stav prezidenta republiky se teďka zlepšil, už úřaduje opět na Hradě. Ano. To znamená, že je předpoklad, že zdárně dokončí celý svůj druhý pětiletý mandát a příští rok, já nevím, jestli leden, únor nebo tak nějak, by měly být v lednu by měly být prezidentské volby s tím, že v březnu by se měl nový prezident ujmout mandátu. Tak. Jak ty vidíš problematiku volby prezidenta? Já mám totiž ohromný strach z jedné věci, že se stane přesně to, co se stalo v parlamentních volbách, že na té vlastenecké scéně se objeví 2, 3, 4 lidi, kteří sami o sobě nemusí být špatní. Rozumím, ano. Ale a na druhou stranu se objeví celá přehršel těch havloidů a sluníčkářů a těch eurohujerských, ale bude tam jeden, který bude takový jakoby hlavní. Jak se díváš ty na volbu prezidenta? Co by jsme měli my jako voliči udělat a co by měli politici jako nominanti udělat? Aby... Každopádně musíme počítat s tím, že bruselská klika bude chtít tentokrát prosadit svého člověka. Za každou cenu. Ano. Já osobně tipuji na generála Pavla. To je můj takový odhad jako vážného kandidáta, protože ten to splňuje, bych řekl, to jejich zadání. A u něj oni blahoskloně pominou jeho minulost u KSČ. To jim nebude vadit, že je komunista, protože je ochotný plnit jejich přání a jejich zadání. Takže tady já vidím nebezpečí jako generál Pavel. No a teď je samozřejmě otázka, za prvé, kolik těch kandidátů bude, v první linii bude asi hodně. To každopádně. Teď je otázka, kolik těch kandidátů bude opravdu s tím národním cítěním jako národovců. Já přiznám se, že teď jako skutečně nevím, kolik jich bude nebo nebude, ale určitě by to chtělo, aby došlo ke sjednocení ve smyslu, že by ten člověk měl zahrnovat všechny ty národní proudy a vlastně absorbovat všechny ty hlasy těch nespokojených voličů s tím, co se dneska děje. Takže, já mám totiž informace o tom, že už na národovecké scéně jsou dva lidé, kteří osobně jeden i druhý jsou velmi dobří a nemám právo je říkat, protože jsem dostal příkaz o tom nemohl, protože by to by uškodilo polibek smrti. Nicméně jsem měl dneska jednání o tom, že bychom se měli, tedy ty národovci, shodnout napříč celým tím spektrem těch malých stran na jednom kandidátovi.
aby se necíštili ty síry, aby se nestalo to, co na Slovensku. Tak zní to samozřejmě logicky, to co říkáš, ale... Já se ptám, jestli to vůbec bude možné. No tak zaprvé uvidíme podle kandidáta, nedokážeme teď říct přesně, uvidíme, jaký kandidáti z toho vlastně vygenerují, kdo bude chtít kandidovat, a pak samozřejmě je debata legitimní, prostě opravdu zkusit podpořit toho jednoho kandidáta, aby měl co největší šanci uspět. Protože... Samozřejmě musíme počítat, Vladimíre, s tím, že velkou roli bude hrát Andrej Babiš. Já si myslím, že on do těch prezidentských voleb půjde, protože on bude chtít určitě najet na tu populistickou vlnu, kterou předváděl v posledních měsících teďkon své vlády, kdy se jakoby razantně vymezoval proti Bruselu a kdy tedy hovořil o tom... Ale zároveň podepsal Green Deal. Samozřejmě, takže on bude chtít podle mě najet na takovou nepovedenou kopii Orbána v Maďarsku, protože Orbán je zase něco jiného, tomu skutečně jde o lidi a dělá v tom maďarskou politiku národní. Takže Babiš bude chtít určitě a jeho marketéři a poradci toho využijí a budou chtějí z něj udělat takového českého Orbána. To si myslím, že určitě ta politika půjde tímto směrem. Teď je otázka, kolik lidí samozřejmě na to naletne. Ano. Teď to je otázka, kolik lidí zase na to naletne. Protože musíme počítat s tím, že peníze na kampaň bude mít neomezeně. To bude obrovská kampaň. A myslím si, že dostane i podporu nakonec, i když se poslední dobou trošku poškorpili, tak nakonec může dostat i podporu odstupujícího nebo končícího prezidenta. Těžko říct. Samozřejmě bude to zajímavé. Já osobně určitě žádné ambice, abych se pokoušel schánět podpisy pod prezidentskou kandidaturu, nemám a radši bych byl součástí opravdu něčeho silného, co by pomáhalo právě tu národní scénu sjednotit na tom jediném kandidátovi. Tenhle ten slepenec je dílo Miroslava Kalouska, kterého považuji za jednoho z nejchytřejších politiků u nás v České republice a dokonce, kromě Václava Klause staršího, Miloše Zemana, ho považuji jako třetího krále do této králu, do této, řekl bych, trojice, těch velice chytrý člověk. On vymyslel tuhle ten slepenec. On půl roku před koncem mandátu ho složil. Ano. To znamená, proč by to dělal? On neměl žádný důvod. Jasně. Takže má našlápnuto na kandidaturu na prezidenta. On už jsem četl někde, že by to nevyloučil. Ale zeptám se tě jinak, Tomáši. Tato koalice má 108 poslanců. Teda Farský je sice venku, ale v únoru má přijet a má tam přijít nějaká ředitelka divadla s Libercem. Ano. A takže budou mít zase 108. A oni potřebují na ústavní většinu 12 poslanců. Já jsem přesvědčený o tom, nemůžu dát ruku do ohně, ale jsem bytostně přesvědčený o tom, že budou se snažit sehnat, uplatit 8 poslanců, aby měli ústavní většinu, 120 poslanců, a šahnou do ANO. Aby zrušili ústavní zákon přímé volby. Nemáš, a mohl být zvolen Kalousek, protože v přímé volbě nemá šanci. Neobáváš se toho? Teď je otázka samozřejmě, Vladimíre, jestli to lze ještě, když to řeknu, technicky stihnout. Lze. Jo, teď k volbám v roce 2023. Samozřejmě víme o velké části poslanců, kteří se nikdy nesmířili s tím, že je tady přímá volba prezidenta. Bismarck, Benda. To jim nevyhovuje. Václav Klaus, mladší. To víme, že jim nevyhovuje. Takže určitě ty snahy můžou být. To si myslím, že není žádná fantasmagorie z říče sci-fi. To je prostě realita, která může v klidu nastat, protože oni pak řeknou,
v rámci stability České republiky a zachování demokratického principu v naší zemi je potřeba eliminovat nebezpečí nástupu populistických sil a populisty do funkce prezidenta. Proto je potřeba, aby zodpovědní lidé, kteří vědí, co je dobré pro Českou republiku, aby v rámci svého dobra prosadili zrušení přímé volby prezidentské. Oni totiž tvrdí, třeba Marek Benda, co říkáš na to, že tvůj jako politologický pohled by mě zajímal teďka. Marek Benda tvrdí, že u nás je prioritní parlamentní zastupitelská demokracie. Že my tady nemáme prezidentský systém. Přímá volba prezidenta se děje většinou ve státech s poloprezidentským nebo s prezidentským systémem, což u nás není. A proto, Marek Benda, právník z Plzně, proto je u nás, tvrdí, mnohem, řekl bych, výhodnější dodržet zastupitelskou demokracii tím, že by volení zástupci lidu, tedy poslanci a senátoři, volili prezidenta republiky sami. To si nemyslím, protože samozřejmě tak jako si lidé volí přímou volbu prezidenta, tak si volí třeba senátory. To prostě je také na výběr z několika osobností, nejsou to strany, i když třeba někteří kandidují za politické strany, některé generují, některé ne, někteří jsou nezávislí a je to přímá volba. A prostě tady je možnost, aby lidé si vybrali do čela státu, i když jsme parlamentní demokracie, tak určitě nemyslím si, že by to bylo s tím právě v rozporu. Proč vůbec ne? Naopak, prezident volený občany je takovou pojistkou, může být samozřejmě on součástí toho, když to řeknu, velkého rozhodovacího procesu, střetu s poslaneckou sněmovnou, hlavou státu, takže určitě si nemyslím, že by to bylo v rozporu a naopak jsem velice rád, že toto se podařilo prosadit, přímá volba prezidenta, protože myslím si, že hlavu státu by si měl možnost zvolit každý z občanů naší země. Poslední otázka, pokud bychom ji nedokončili, tak se k ní vrátíme po přestávce. V současné době, já jsem teď měl včera vojenského analytika Martina Kollera, tak v současné době nás, lidi, kteří se zajímají o politiku, děsí situace na Ukrajině v rámci teda Spojených států a NATO, který šroubujou to napětí do otevřeného konfliktu opravdu na nejvyšší míru. Dneska jsem přečetl, že tam jede flotila amerických válečných lodí a anglických válečných lodí. Jak ty se na tohleto díváš? Neobáváš se na to, že toho... A pořád tvrdí, že Rusko napadne Ukrajinu, ale neobáváš se toho, že oni pod známou false flag rozpoutají skutečně tu válku? Tam se taky jsem četl, že čekají jenom na olympiádu v Číně. Samozřejmě ta situace tam není jednoduchá, ale já si myslím, že určitě to není o tom, že by Rusko zaútočilo a vniklo na Ukrajinu a že by chtělo... Proč by to dělali? Jako to je... To, že si cvičí na vlastním území, že tam mají vojáky a že prostě brání svoje hranice, no to by mělo být normální. Na tom není nic vůbec, si myslím, znepokojujícího. To, že samozřejmě NATO využívá Ukrajinu jako nárazový štít a snahu třeba vyprovokovat Rusko k nějakému zásahu, to je věc druhá. Protože, a dlouhodobá, ano. Protože samozřejmě Rusko a Putin jim překazili plány tím, že obsadil Krym, protože samozřejmě to by Rusku hrozilo velké nebezpečí, kdyby tam byly vojenské základny NATO. Takže tím je předběhl Vladimír Putin, tím jim vzal vítr z plachet, no a logicky oni mu to nemohou zapomenout. Takže budou se snažit něco vyprovokovat, uvidíme. Já si myslím zase, že američtí analytici a američtí zpravodajci nejsou hloupí a určitě si uvědomují, že Rusko má sílu. Já si myslím, že Rusko jim to velice názorně předvedlo v Sýrii.
kde vlastně ano. vyhrálo válku, otočilo průběh války ano. během několika měsíců. A oni vědí, že Rusko má moderní zbraně, že mají moderní armádu a určitě by to nebylo, ať by byl jakýkoliv střet, tak Amerika by z toho nevyšla vítězně. To si nemyslím. No já právě mám veliký obavy, že tam ty jestřáby američtí, takže ty mají už jenom jednu možnost, a to je vyprovokovat válku, protože se jim hroutí Spojené státy. Dostaneme se k tomu ještě, o toho pamatuj si otázku, co budeš vyprávět po přestávce. Jak vidíš ty, že už po třetí chtějí američtí kongresmeni prodloužit půjčku, ano. aby se jim nezroutila, to znamená vytištění ano, dalších ano, peněz. Ano, tak ano. O tom dobře. A pak budeme si povídat s těm posluchačem. Vážení přátelé, vy po přestávce, už teď můžete psát na Tomáše Vandase dotazy a po přestávce ve 8:45 můžete na telefon, známý telefon do studia Beta i volat přímo, to je na 731 720 756. No a my si teďka dáme pár příznačných písniček a ve 8:45 se budeme těšit s Tomášem Vandasem a s vámi opět. Určitě, budu se těšit, díky. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a došlo k trapasu. Já jsem říkal Tomášovi před přestávkou, že se o něčem budeme ještě bavit a my jsme to v přestávce zakecali a ani jeden si nemůžeme vzpomenout to na to téma. Už nám ty hlavy tak neslouží. Takže zeptám se ti, než dáme prostor posluchačům, na jinou věc, Tomáši. Co říkáš na to, že naše vláda paní Černochovou darovala ukrajinské armádě 4 000 nebo 5 000, já jsem četl 4 000 dělostřeleckých nábojů. Tak víš co, to je přesně takové to válečnické rozdmíchávání, no. prostě přilévání prostě do toho ohně. Jako je to naprosto zbytečné gesto. Naprosto zbytečné, protože proč jako se do toho my motáme? Proč máme potřebu zase dávat najevo nějaká gesta, stanoviska, pozice? Proč? Prostě buďme sami sebou, nemontujme se do toho, není to naše věc a chovejme se prostě normálně. Tak, protože jsme si ani jeden nedokázali vzpomenout, tak přecházím na otázky a vy už můžete, vážení přátelé, i volat. Máme tady připravený sluchátka, tak zatím nevoláte, tak vemu SMSku. Zdravím oba vážené pány a chtěl bych se zeptat pana Vandase, zda už prokoukl pana Volného, nebo stále věří tomu, že mu jde o něco jiného než o vlastní prospěch? Děkuji za odpověď, Olga Králová z Dobrodína. Děkuji za tu otázku. Takhle, já jsem nepotřeboval někoho prokouknout, já jsem prostě navázal spolupráci, kterou jsem v danou chvíli považoval za nejlepší. Nevím úplně, jak teď pan Volný, viděl jsem se s ním včera na demonstraci, byl tam, bavili jsme se, vím něco o tom, že chce založit svoji stranu novou, že to nebude Volný, nebo že to bude Volný blok, protože ten současný Volný blok by se měl vrátit zase k tomu názvu Česká suverenita. Ano, ano. To se ví už tohle. Paní Wolfová ho dokonce vyloučila. Takže skutečně a nechme pana Volného, ať ukáže prostě, jaká je jeho cesta. Já si myslím, že určitě prostě má možnost tady působit, má možnost oslovit svoje sympatizanty, svoje voliče a ti ať rozhodnou, jaká bude jeho pozice a role potom v nadcházejících měsících. Tomáši, to na základě té otázky, co říkáš prosím tebe na to, že on a paní Majerová taky, že se okamžitě po ten ještě před skončením mandátu a paní Majerová Zahradníková 2 dny po skončení mandátu se nechali hodit marot s tím, protože samozřejmě se jim nemocenská vypočítává z výše příjmů, to znamená, že ta vysoká je vysoká. Tak co na to říkáš? Vladimíre, já nevím o tom, že by byl pan Volný nemocný. Paní Zahradníková řekla, že má roztroušenou sklerózu. Já jsem teďka četl, že to je něco jiného. To je takhle, Vladimíre, já nebudu asi
hodnotit, kdo jak se cítí nebo necítí, nebo jak se, jestli je marot nebo není marot. To ať si každý prostě rozhodne sám. Já můžu hodnotit pouze politické kroky, politické jednání. Samozřejmě, pokud je někdo marot, tak to po skončení mandátu může to okamžitě zavdávat k nějakým spekulacím. To je prostě, to je naprosto. Když už je nemocný, tak by přece neměl jezdit to je, na demonstrace. To je prostě jasné, ano. Samozřejmě, pokud jsem nemocen, tak jsem v nějakém stavu, no, samozřejmě právě nemocenském, to je jasné. Ale určitě nebudu teď v dané chvíli hodnotit, jestli je z jeho zdravotní stav už lepší. Vím, že snad už skončil nemocenskou Luboš Volný. U paní Majerové nevím. Jako skutečně tu jsem dlouho neviděl. Naposledy jsem ji viděl někdy loni, tuším v listopadu, na demonstraci na Letné. Tak já osobně se ještě zeptám. Udělal bys to ty? No ty ne, protože ty se živíš sám. Já se živím poctivě. Sám, takže já se živím sám, já poslanecký plat jsem nikdy neměl, nemám, takže nevím, asi prostě jak bych zareagoval, ale já prostě... Je tam cena o morální hodnoty člověka. Víš co, já prostě mám tu výhodu a vždycky jsem to říkal, že já nejsem závislý na peněz z politiky. A to je dneska... jsem za to rád. Ano, osvobozující. Osvobozující, opravdu. No já teda osobně, tak jak já jsem nastaven morálně, tak já bych tohle to nikdy nemohl udělat, protože bych se nemohl podívat do zrcadla, aby se ze mě nedělalo špatně. I to vypovídá o charakteru něco. Tak jdeme nadál na další otázky. Dobrý večer. Chtěl bych se pana Vanda se zeptat, jak probíhá politický proces s Marianem Kotlebou. Uh-huh. Ten video přenos na Letné se opravdu povedl. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit. Marek od Pardubek. Děkuji za tu otázku. Tak, co se týká kauzy Mariana Kotleby, tak víme, že odvolací soud v jeho kauze bude 8. března. 8. března v úterý je stanoveno jednání toho nejvyššího soudu v Bratislavě. A samozřejmě on dostal u toho prvoinstančního soudu 4 roky natvrdo za ty charitativní šeky a já předpokládám, to je můj takový odhad, že mu trest potvrdí, ale buď podmínečný nebo pokutou. To si myslím, že je prostě reálné. Nicméně podle mě se hlavně jedná o to, že oni se ho chtějí zbavit z parlamentu. Ano. A on jakmile bude odsouzen třeba byť k podmínečnému trestu nebo k pokutě, jako byl bývalý poslanec Mazurek, který pak získal znovu mandát v nových volbách, ale přesně u něj to takto probíhalo, tak pokud bude odsouzen jenom třeba k tomu podmínečnému trestu nebo pokutě, ztrácí okamžitě, jakmile vyjde z budovy, dnem vynešení, okamžitě, jakmile opustí soudní místnost, budovu, okamžitě přišel o mandát. Tam to mají takto nastaveno. Bohužel, my pojedeme ho podpořit a určitě budu rád. Tak a teď tady máme telefon, takže my si bereme sluchátka se Tomášem. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Já vám chci říct, v souvislosti s těma volbama budoucíma prezidentskýma, tak jsem viděla zajímavý výzkum veřejného mínění, ale ten probíhal na ekonomickém webu kurzy.cz. A tam byla otázka, který premiér jako za tu naši existenci 30 let novodobého státu, který byl nejlepší. Tak já vám povím zajímavý výsledky. Nejvyšší výsledek dosáhl Babiš 45%. A teď druhý byl Fiala 17%, třetí byl pan Klaus 8%, Topolánek 3%, Miloš Zeman 2%, Bohuslav Sobotka 2% a jinak Paroubek, Tošovský, Fischer, Rusnok, ty všichni měli ten zbývající, jako co byly premiéry, tak měli po 1%. A z toho 18% odpovědělo na otázku, no to je výběr. Tak 18% hlasů nehlasovalo pro žádného toho
bývalého premiéra a současného. Z toho chci říct, nebo z toho vyplývá velká podpora pro Andreje Babiše, ale co je zajímavé, že toto byl ekonomický web. Tam chodí lidi, kteří se zajímají o akcie, o koupy stříbra, o koupy zlata, o koupy dluhopisu a o koupy akcí. Takže mě to dost jako překvapilo, že pan Babiš dosáhl 45%. Tak to jenom k úvaze a co si o tom myslíte. A účastníků se zúčastnilo 4600, to není velký vzorek, ale není to zase tak malý vzorek, aby to něco nevypovídalo. Děkuji, budu vás poslouchat. Hezký večer přeji. Děkujeme, díky, hezký večer. Stranou. Tak prosím, Tomáši. Tak já myslím, že to potvrzuje jenom tu hypotézu o tom, že Andrej Babiš bude hrát pokud by se účastnil prezidentských voleb, takže bude hrát jednu z těch větších rolí v těch volbách prezidentských. To zcela nepochybně a jak už jsme se bavili, prostě ten jeho tým poradců a marketérů ho opravdu budou chtít stylizovat do té role národního vůdce toho českého Orbána a myslím si, že půjdou touto cestou. Takže ani mě to nepřekvapuje, že ty průzkumy jsou takové, ale uvidíme ještě, jak se vykrystalizuje vůbec celý ten seznam případných kandidátů. Takže já myslím, že během pár měsíců budeme asi moudřejší. Já teď mám už další telefon, ale já musím odpovědět taky na otázku paní Jany, když se ptala nás obou. Ano. Já si myslím, společně si s dalšími lidmi, tedy hlavně politologi, já jsem to s nimi konzultoval, s některými jsem se o tom bavil, že Andrej Babiš by se mohl dostat do druhého kola. Mm-hmm. Ve druhém kole by to měl velmi, ale velmi těžké. Mm-hmm. Nicméně tady je ještě další aspekt, Tomáši, a to je ten, že tato současná slepenecká vláda ho bude chtít dostat ještě za doby před prezidentskými volbami do tepláku. To znamená, že si tam něco vymyslej. A právě proto musel vypadnout pan policejní prezident Švejdár, protože ten nechtěl zřejmě, já teď spekuluji dvě věci, za prvé nechtěl nesmyslně obvinit Babiše, protože Čapí hnízdo je vyčpělé, a za druhé řekl, že zřejmě proto taky musel vypadnout, že se pustí do vyšetřování protizákonného financování STANu. Ano. Takže uvidíme, jak to s tím Babišem dopadne. Tak, teď je mu telefonát, další. Dobrý večer. Dobrý večer, můžu mluvit? Můžete mluvit, už jste ve vysílání. Dobrý večer. Aha, já jsem ve vysílání už. Ano, jste ve vysílání. Vy jste pane Kapal, že? Pane Kapale, prosím vás pěkně, ta paní přede mnou, co mluvila taky o tom, že na druhém místě přibyl pan Fiala. Ano. To který? To tento, co má teďkom jako předseda vlády? Zatím tady jiný premiér nebyl než pan Fiala, no, z těho, víte, toho jména. To mě zajímá, jak je možné někoho srovnávat s těma, kteří tady už vládí jako premiéři, s tím, který tady vládne teprve dva měsíce. Uvidíme teprve, co udělá. No právě, jistě, ale aspoň no, tady... To je hrůza. Aspoň vidíte, jakým způsobem se dělají u nás výzkumy a jakým způsobem... To taky záleží na to, koho se ptáte. Jo? No přesně tak. Když půjdete před kostel a ptáte se, jestli věří Boha nebo ne, tak vám všichni... Přesně tak, ano. Myslím, že si rozumíme. No, ano, přesně tak. Já osobně si myslím, že to je taky brzo. Tomáši, co určitě, ty na to? Já myslím, pořád máme prostě rok do prezidentských voleb a během několika měsíců budeme moudřejší opravdu. Ne, jak o tom by Fialovi, jo, že toho... Ale víš co, pokud ho někdo zařadí do průzkumu, no tak prostě někteří lidé jdou a vidějí ho a třeba jsou jeho podporovatelé, no tak nějakým způsobem mu dají hned hlas v anketě, i když si ani neuvědomí, o čem ta anketa je. Jasně. Já prostě, myslím, že teprve jo, poznáme, jaký pan Fiala bude premiér. To teprve poznáme. Za rok.
No třeba za rok, nebo hodnotí ho třeba za celé období. Tak jako hodnotíme ale... za celé období ty ostatní, ale ne, hned za dva měsíce. Přesně tak. A říká, že je ale... druhý nejlepší. Přesně no, tak. No tak prostě lidé, ale... lidé jsou lidé, co si budeme povídat. Jo. Takže jo, máte pravdu, je to podivné. Lidé by se měli, no. Jak si to uvědomit a dostat rozum. Nebudu vás dál zdržovat, nashledanou. Díky, nashledanou. Takže to je opravdu fakt, že je to podivný, co říkala paní Jana i pan posluchač teda ten. Ale jak jsi říkal správně ty, Tomáši, tam se jedná o to, že to jsou zřejmě příznivci ODS. Jasně, a teď vidí současného premiéra, dali mu hlas ve volbách, no tak mu jde i v anketě, prostě, která je úplně o něčem jiném. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Volám posluchače. Ano, halo? Voláte do svobodného rádia, ano. Prosás, slyšíte mě? No, ano. Já, my posloucháme oba dva velice pozorně, až začnete mluvit. Prosím vás, já bych se chtěl zeptat, co říkáte na to, na chování EONu a těchto těch společností, když vlastně, když ještě než byla krize, tak s plynem nebo s elektřinou, tak ve smlouvách uváděli tři takové odstavce, které šly proti sobě. Na dobu určitou byla smlouva, ale nebyla pokuta, ale zároveň bylo v tom, že můžou navýšit do doby konce té smlouvy cenu elektřiny. Co třeba na to jako říkáte, že vlastně už oni věděli při podpisu, dělali podvodní jednání, že tu cenu můžou zvýšit kdykoliv chcou. Ano. Na to tak ano, a bylo to většinou psané malýma písmenama a to má, je to svinstvo. Tomáši. No naprosto, tak to je podvod samozřejmě. Oni už jdou vlastně s tím do toho uzavírání toho smluvního vztahu, že si to jistí na všechny strany. Takže oni na jedné straně vám slibují, že máte garantovanou cenu na dobu určitou, ale pak tam mají ty různé obezličky skryté, kterými vám to zdůvodní, že to mohou z těch a z těch důvodů navýšit. Ty. Takže je to podvodné jednání a zase ale jsme u toho, proč tady v této zemi je toto možné. Proč tady bylo tolik distribučních společností, které mohou vlastně obchodovat s elektřinou, s plynem. To je prostě špatně a pak na to ve finále doplatí prostě ti lidé. Já jsem dneska ještě volal na Innogy a tam jsem právě se setkal s paní, jako ta byla úplně přesvědčená, že ty smlouvy úplně co uzavírají, jsou úplně bezvadný. Mm-hmm. Že si člověk, co podepisuje, tak musí si tu, že si musí tu smlouvu pořádně přečíst, že tam všechno je napsané, že tam všechno podepíše. A já říkám, paní, ale vy, když já jsem třeba podepisoval výhodnou smlouvu, tak vy jste mě neřekli, abych tam dal stav plynoměru a aby se to dalo od toho plynoměru. Bylo to od, když mi potom přišla vyúčtování, tak to bylo od automatického odečtu. A já jsem to spočítal, že jste mě natáhli o 1000 korun. Kdybych tehdy neměl svědka, že jsem měl ten stav k tomu dni, tak jste mi to nedali. A ona, no to je ale vaše věc. Říkám, a ten kurýr, co dával tu smlouvu, tak mě žádný odstav plynoměru nežádal. No to je jenom řidič, to my nemůžeme žádnýho řidiče na tohle to vůbec školit. My to nemůžeme dělat. Říkám, no a jako vidíte, že všechny tyhle ty firmy jsou tady proto, aby vydělávali peníze. Samozřejmě, jako jo. Těm nejde o lidi, ne, těm jde samozřejmě o zisk. O prachy. A čím víc lidi natáhnou, tolik lidí jako vy je hrozně málo, který se vezmete za svý práva. A jestliže tady každého druhého natáhli o 1000, no tak mají pěkný bezplatný zisk, že jo? Ano. Takže jo, je ale to sviňáno. Je to právě, že, jako, že lidi jako natahují v těch reklamách, jak jsou perfektní E.ON, Innogy, prostě jsou solidní velké firmy. Ale přitom se mi zdá, že vlastně teďkom, jak bylo ke konci, jak to spadlo, to Bohemian Energy, takže to vlastně způsobily tyhle ty dvě firmy. Protože to způsobil ten novej zelený úděl. Jo, to bylo celkem jasný. Takže jo, dáme prostor dalším. Jo, je to sviňárna, díky za informaci. Díky, mějte se, na shle. Na shledanou. Tak, mám další SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové, dotaz na pana Vandase. V případě předčasných parlamentních voleb, jak by reagoval, aby se neopakovala prohra z října 2021? Děkuji, neočkovaný Michal 62. No, jak bych reagoval? No samozřejmě bychom se pokoušeli vyvolat jednání tak, aby došlo prostě k co nejširšímu postupu těch politických stran a politických hnutí, tak jinak asi reagovat nemůžeme. Nakolik
by došlo k procitnutí nebo k sebeuvědomění té situace, to je věc druhá, ale prostě my určitě bychom nešli jinou cestou, protože, jak říkám, my už jsme ani nekandidovali v těchto volbách a chtěli jsme jednotný postup a o to bychom se pokoušeli logicky i v případě předčasných voleb. Ono právě byste měli zjednodušenou situaci tím, že tady byste měli příklad názorný v tom těch loňských volbách. Ano, ale samozřejmě teď je otázka, nakolik zase kdo dokáže potlačit svoje ambice, ego. Jo, to je zase věc druhá. Jo, já třeba osobně jsem ani nekandidoval, ani naše strana v rámci nějakého postupu. A teď je otázka, nakolik jsou ti ostatní toto schopni, aby došlo vůbec k tomu naplnění té široké koalice, která by mohla prostě skutečně mít šanci uspět. Ano, nehledě na to, ale že, pane Michale, já jsem stejně jako Tomáš Vandas 100% přesvědčen, že tam předčasné volby nebudou. Nevěřím tomu. Nevím, co by muselo vlít. Oni mají hroší kůži. Nevěřím tomu, a vidíme ten příklad na tom Slovensku. Tam se udělala také široká koalice, předpovídalo se jim, že dlouho nevydrží mají polovinu volebního období za sebou. A válcujou Slováky přesně, jako tak. Psi. Ano. Dneska jsem četl, že se znova jedná v parlamentu Slovensku, teďka o přestávce, o povinné vakcinaci. No, jasně. Všude ve světě. Ano. A to je ta otázka, Tomáši, teď už jsem si vzpomněl. Co říkáš na to, že všude ve světě se opouští od jakýchkoliv covidových opatření, rušejí se i roušky a já nevím všechno a pro očkovaný, neočkovaný, vrací se to do normálu a tady u nás chceme přijímat pandemický zákon. No, to je právě velice zarážející v tom, že víš co, každý prostě musí vidět, že ten pandemický zákon je takový průraz přesně, který slouží k omezování těch osobních svobod. Když bude potřeba, tak si za půl roku nebo za tři čtvrtě roku zase vymyslí nějakou mutaci, nějaký deltatron a já nevím co všechno a budou vám říkat, teď potřebujeme ochránit občany a studíš na základě pandemického zákona, vám zavíráme to či ono, nařizujeme to či ono. A budete se jít doma. A hotovo. Ano, jo, takže to je podle mě příprava zase, aby mohli kdykoliv omezit svobodu lidi, utáhnout šrouby. Ano, tak jdeme dál na to, ježiš, teď se mi to tady nějak ztratilo. Tak další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. V pondělí oznámila kandidaturu Alena Vitásková. Mám radost, že mám koho volit. Co říkáte? Co tomu říkáte? Irena z Brna. A tak dobrý večer, já vám nechci brát iluze, ale upřímně, myslíte si, že paní Vitásková je kandidátkou, kterou zná široká veřejnost? Já si myslím, že určitě ne. Takže nepochybuji, že třeba v někom to může vyvolat radost, že má někoho volit, ale zase to je přesně to, že tady se vyrojí najednou několik takovýchto kandidátů, kteří budou tvrdit, že jsou ti praví, vlastenečtí a v podstatě jdou proti věci. Samozřejmě pak to způsobí ten problém, že dopadneme jako na Slovensku. Takže já osobně prostě každý ať si volí, jak chce, ale myslím si, že bychom měli v těch prezidentských volbách podpořit skutečně někoho, kdo má šanci uspět. A ještě paní Ireno, prosím vás, zjistěte si o paní Vitáskové minulost. Protože paní Vitásková má svůj institut a předtím, nežli dostala funkci ředitelky energetického regulačního úřadu, tak těm potenciálním budoucím solárním panelům připravovala podmínky pro to, aby mohli získat ty své elektrárny. A jakmile se dostala do vedoucí úlohy a znala všechny ty podmínky, tak jim začala šlapat na paty. Proto byla u soudu, proto ji chtěli zlikvidovat, protože ona jim nejdřív říkala, jak to mají udělat a pak na to šla. Já osobně bych paní Vitáskovou nevolil, protože já ji nepovažuji za člověka, který by měl mít důvěru
našich občanů. Ne, ne, ne. A je to jenom zase snaha rozmělnit, ona se ráda teď prezentuje jako vlastenka. Mm-hmm. Zatím nic vlasteneckého neudělala. Takže, ne, ne. Paní Ireno, na rozdíl od vás bych jich nevolil. Tomáši? Ne, já taky ne. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vašeho váženého hosta Tomáše Vandase. Rusko války nezačíná, ale ukončuje. Stará známá z Bonmot, starý známý. USA, Ukrajina, Západ nemají přírodní zdroje k vedení války. Nyní tím řinčením zbraní dávají signál ruské elitě, aby svrhla Putina. Dík vám za vaši angažovanost, Táňa z Hradce. Tomáši, nejdřív povídej. Já už jsem se, Vladimíre, vzpomněl taky na tu otázku. My jsme se bavili o tom zadlužení USA. Ano, ano. A o tom, že tam prodlužují ten čas, aby vůbec mohli fungovat. Takže ono, já na to navážu, ono to vypovídá o stavu Spojených států amerických, které v současné době vede prezident, který je prostě duševně nemocný. To není žádné posmívání se, nebo to je konstatování faktu. Ano, ano. Jo, prostě ano. On je prostě senilní, zapomíná prostě, kolikrát neví, kdo je jeho ministr ve vládě a podobně. Takže to je prostě realita. A samozřejmě zadlužení USA vůbec je ohromné. To je prostě to, že chtějí tisknout další a další bankovky. No tak tím se jenom nafukuje ta bublina, která bohužel, ale potom pokud praskne, tak se může projevit celosvětově, protože pokud se otřese trh ve Spojených státech, otřese se burza, no tak se to logicky musí projevit na celém světě, to je globálně, to je propojené. Takže v tomto směru prostě Spojené státy jsou v takovémto stavu, jestli se snaží tímto způsobem vyvolat něco, co by jim mohlo oživit ekonomiku v rámci hřinčení zbraní, vyzkoušení si svoje zbraně. Víme, že tak to vždycky fungovalo, když implantovali tu svoji demokracii do Afghánistánu a Iráku a Sýrie, no tak Libie, no tak samozřejmě zbrojní průmysl velice oživoval jejich ekonomiku. Možný je, že teď se snaží o ten podobný scénář právě i v rámci nastrčit Ukrajinu proti Rusku. Proto vznikla korejská válka. Samozřejmě. Proto vznikl Vietnam. Ale paní se taky ptala, paní Táňa, z Hradce se ptala taky, jestli se nedávají signál, že by měli Rusové sami zvrhnout Putina. Tomáši, jak ty to vidíš? Já si myslím, že to je nereálné. Protože podle mě drtivá většina společnosti v Rusku vnímá Vladimíra Putina jako člověka, který oživil pozici Ruska na světové scéně. Vemte si, kdy on přebíral Rusko v roce 2000 po Jelcinovi, kdy země byla v totálním rozvratu, prostě rozvrat hospodářství, vládli tam oligarchové, kteří si dělali, co chtěli, a on vlastně za těch 20 let to Rusko vytáhl na špici. A to je prostě realita. Vrátil Rusko mezi velmoce. Určitě, 100%. Ano, ano. A to není prostě nějaké velikářství, to je prostě konstatování faktu. Takže pochybuju, že by většina Rusů byla pro odstranění Vladimíra Putina. To... Na druhou stranu, on má problémy nejenom s pátou kolonou, která tam je taky, ale i s určitým, řekl bych, segmentem oligarchů, proto on proti těm oligarchům postupuje docela tvrdě, ano. Kteří samozřejmě by rádi viděli někoho, jako byl Jelcin, aby si mohli znova nakrást, protože oni vznikli právě za Jelcina. Na druhou stranu, tam je poslední průzkum, který jsem viděl, ano. Tak Vladimír Putin měl podporu asi 87%, když byla znovu volba prezidenta, tak tam měl 94%. Ano. A pak, jak snížil ty důchody a takovýhle něci, museli jít k omezení, tak mu to kleslo, teď mu zase stoupá. A poslední, nedávno zesnulý bývalý ministr obrany Spojených států Donald Rumsfeld,
když si prohlásil, když už se v roce, já nevím, 2016 u nás hovořilo o eventuální válce s Ruskem, protože oni od toho nikdy neustoupili, ano, ano. Tak on povídal, že Rusko neporazí nikdo. Rusko by se muselo porazit samo zevnitř. Takže tyto snahy vlastně, tam určitě ano. jsou. No, každopádně. Ale Tomáši, jak si myslíš, že skončí vůbec tohleto řinčení zbraněma? Já mám strašný strach z toho. Vojenský analytik Martin Konovčina říkal, že Rusko samozřejmě nemá na to, aby napadlo nějaký jiný stát, a na druhou stranu má na to, aby se ubránilo. Myslíš si, že Američani to dotáhnou plus NATO a Evropská unie až do toho konfliktu? Já si myslím, že nakonec ne. Že jo? Já si myslím, že tam převládne prostě realismus, kdy si oni uvědomí, jaké jsou možnosti nebo jaké jsou jejich šance, a nemyslím si, že by šli do takto otevřeného ozbrojeného konfliktu, když ví, že Rusko prostě skutečně disponuje velkou silou vojenskou, materiální, lidskou, takže v tomto směru si myslím, že by to nehnali až do toho nejrizikovějšího scénáře. Protože tam jasně řekl, jak Putin, tak ministr zahraničí Lavrov, tak i ministr obrany Šojgu, že v případě napadení Ruské federace se bude Rusko bránit všemi dostupnými určitě prostředky. No. A to tím se jaderné zbraně. Ano. Přesně tak. Tak, další. Dobrý večer. Ještě k zájemcům o... Počkejte, teď se podívám, jestli tam není ještě jeden předtím nějaký. Ne. Ještě k zájemcům o prezidentský úřad. Ex-prezidentův výrok. Tolik, že právě vidím pouze reálného a silného kandidáta ve skvělé, přes svůj věk, pana ex-prezidenta Klause. Jediná šance pro tuto zemi v tak nelehké době. Z žen snad po paní Vitáskovou nebo Bobošíkovou. Já vím, ale ta by jim tam asi zavedla pořádek. Ale Okamuru bych tam viděl nejradši. To je opravdu kvalitní a velmi výkonný politik. Vlastenec a... Děkuji a hezký večer, píše Marian K. ze Severní Moravy. Tak o té Vitáskové jsme mluvili. To jsme mluvili. O Klausovi a Bobošíkové. Takhle, Václav Klaus starší, samozřejmě už má taky nějaký svůj věk. Prostě ten čas nelze zastavit. 81. Bez pochyby vypadá dobře, je ve formě. No, ale vem si, už byl teďka před koncem roku dvakrát ano, ve špitále. Taky už byl, taky už se ty zdravotní asi problémy občas objevují, to se nelze prostě divit, tomu jak děkujeme. Říkám, čas nelze zastavit. Myslím si, že kdyby byl o takových 5-6 let mladší, tak by třeba do té prezidentské volby ještě šel. To si myslím, že asi ano. Nakolik by měl šanci uspět, určitě by sehrál významnou roli. Jeho výhodou by bylo, že mnozí lidé zapomněli na 90. léta, na jeho premiérování, na to, co prostě tady bylo, co se týká hospodářské oblasti. To si myslím, že by měl v tomto směru výhodu. Druhou jeho výhodou by bylo to, že on skutečně v posledních letech najel na velmi kritický tón vůči Bruselu, Evropské unii, vůči Green Dealu, všem těm progresivistickým tendencím, neomarxistickým trendům. Takže v tomto směru by asi dokázal oslovit, myslím si, široké množství voličů. Ale, jak říkám, teď už nevěřím, že by do té prezidentské volby šel. Tak on ji taky neohlásil za prvé a za druhé. Bavil jsem se s člověkem, který je s ním v blízkém styku, a on říkal, že prezident, ex-prezident Václav Klaus není zvyklý prohrávat. Ano. A tady si není jistý svým vítězstvím, tudíž by do toho ani nešel. Rozumím. A potom ten věk tam je taky. Co se týče paní Vitáskové, o tom jsme mluvili, a co se týče paní Bobošíkové, tak paní Bobošíková nemá šanci. Ne, určitě ne. Tomáši, přece jsou lidi, kteří, Bobošíková je názorným příkladem. Tam prostě šance není. Na to. Kteří jsou nevolitelní. Tam není šance prostě tím, jako nechci říci, že ona
není dobrou retorkou, ona umí mluvit, umí vystupovat, umí jasně formulovat stanoviska, má i dobré ty pořady, které dělá jakoby zpravodajské, kritické vůči současné situaci, takže to určitě ona ovládá v té mediální rovině, ona se orientuje velice dobře, ale co se týká kandidatury na prezidenta, tak tam je to nereálné. Já jsem dokonce četl vyjádření jednoho známého politologa, který tvrdil, že kandidatura do poslanecké sněmovny za Volný blok paní Bobošíkové uzmula tomuto uskupení nemalé procento hlasů, protože pro určitou část lidí je nevolitelná. Ona kandiduje všude a za každého je jí to jedno. Takové, to je to samý Petr Hanek. To jsou lidi, kteří mají syndrom nevolitelnosti. Tak vemu další telefon. Ano. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím, Petku. Zdravím váženého pana Vandase a u aparátu je Pepek z Podolí. Já jsem uvažoval nad tou kandidaturou prezidenta Klause. A přestože tohoto člověka bytostně nesnáším, tak kdyby ve druhém kole stál proti tomu operetnímu generálkovi, tak bych tomu Klausovi ten hlas chtěl dát. A z toho se klube moje otázka na vás oba, pánové. A sice, čím to je, že v posledních letech, když něco máme volit, tak jsme vždycky donuceni volit k tomu menší zlo, nikoliv zvolit si dobro. Děkuji za velice hezký pořad, děkuji panu Dasovi za jeho účast na demonstracích, sledoval jsem ho prostřednictvím TV Raptor a budu poslouchat počítače. Děkuji a dobrou noc. Děkujeme, dobrou noc. Tak. No, je to zajímavá úvaha v tom smyslu, že vlastně faktem je, že jsme vždycky v poslední době donuceni volit to menší zlo, to je, když to takto lze definovat, protože třeba konkrétně pro mě taková volba nastala, když jsem si třeba měl vybrat mezi Milošem Zemanem, prezidentem, který se u mě vyjádřil jako o extremistovi, neonacistovi a ODSS a tak dále, opakovaně, že jo? A pak vlastně měl proti sobě Drahoše. No a teď skutečně, a to je volba, teď koho? Drahoš absolutně ne. Sofína volba. No to prostě to skutečně ne. No tak nakonec jsem teda podpořil Miloše Zemana, i když i přesto, co o mě říkal a co o mě tvrdil. Takže to je takový ten názorný příklad, že někdy jsme v této situaci, kdy opravdu volíme to menší zlo. No, kdy se dostaneme do situace, aby jsme mohli volit to dobro? No, jako je to na nás, je to na voličích, je to na občanech, aby oni rozhodli, jaké kandidáty pošlou do těch finálových částí, třeba těch volebních klání prezidentské volby 23 a další. Takže, a kdyby byl v druhém kole Klaus hypoteticky a Petr Pavel, tak volím samozřejmě Klause. Já taky. A to je prostě, jo, jak říkáš, kdybych si měl vybrat teď a Václav Klaus starší byl ve druhém kole prezidentský volit proti třeba generálu Pavlovi, no tak... Tak je to bez diskuze. Tak je to bez diskuze, já, to prostě ano. Nebudu ani váhat. A já tady řeknu, proč nevolíme si to dobro. Je to, pane Pepku, velice jednoduché, protože my tady nikdy zatím nemáme tak dobrého kandidáta, který by splňoval všechna kritéria pro to dobro. Vždycky tam je něco ale. A proto vždycky a všude ve světě se volí především menší zlo než dobro. Já si jsem četl kdysi vyjádření Kubánců, když volili Fidela Castra, a oni ho milovali všichni, takže tam volili dobro. Ano. A on ale je taky ochránil, že jo? Ale my takového kandidáta tady zatím na prezidenta. Já jsem volil i Miloše Zemana se skřípotem zubů. Ano, jo, tak prostě... Protože jsou věci, které jsem nemohl to prostě Drahoše těžko jsme mohli volit. No, přesně tak. Tak teď vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím pana Vandase. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jenom k té válce, tak v rychlosti, jo.
Prostě Američani se utopí ve svým vlastním blátě sami. Jo, tak to dopadne, protože dneska vojensky Čína potvrdila, že se postaví na stranu Ruska. Pak Lavrov dneska řekl, že mají podepsanou právě takovouhle podobnou smlouvu s Venezuelou, Honduras a tyhle ty nějaký jižní státy Ameriky. Včetně Iránu. Včetně Iránu, ano. Takže oni se prostě přichází doba, kdy se oni sami utopí ve svém blátě. Takže vydržme prostě a ono se to všechno v dobré obrátí. Hezký pořád, mějte se moc hezky, nebudu zdržovat a zdravím posluchače a přispěvatele Svobodnému rádiu. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak co ty na to říkáš? Já si myslím, že jako celkem normální objektivní zhodnocení, protože samozřejmě Rusko nejenom tedy, že má tu svoji vojenskou sílu, ale samozřejmě má i silné spojence. A mezi ty určitě patří Irán a Čína. To bez pochyby. Takže já si myslím, ale že toto všechno američtí zpravodajci a generálové vědí. Oni zase, jak říkám, nejsou hloupí a proto podle mého názoru nebudou to hnát do toho nejkrajnějšího rizikového scénáře. To si myslím, že... Já tady, Tomáši, mám trochu obavy, protože se zajímám o historii a zajímám se i o historii druhé světové války, tak tady vidím ekvivalent s OKV, teda hlavním velitelství Wehrmachtu válečného, které jejich zpravodajci před útokem na Polsko tak varovali, že budou muset otevřít i druhou frontu. Protože oni hlavně počítali s útokem na Rusko. A oni teďka, oni do toho museli jít, aby ten Hitler nestratil podporu. Protože on ten národ navodil a šli přesto, že věděli, že to bude riziko, ale myslí si, že to vyhrajou. Tak oni mezi náma počítali, že dokonce za 8 týdnů Rusko porazí, že jo. Přes léto. Ale u těch Američanů je tam, Tomáši, to je moje otázka na tebe, velký problém. Spojené státy jsou v podstatě před začínající občanskou válkou. Tam jsou města, která opouštějí normální lidi, například ano, Chicago, ano. Los Angeles třeba, a utíkají odtamtud pryč. Začíná se tady vrbit rozpor mezi bývalými jižními konfederačními státy a unií. Ano. A aby se ten stát sjednotil, tak na to je jediný recept. A to je válka. No a teď je otázka, ale jestli samozřejmě ta situace není už tak, když to řeknu, daleko v tom smyslu, že ten národ už je tak rozdělen, že už ho nesmelíš ani tímto třeba války chtivým činem nebo něčím takovém, kdy tedy předpokládá, že ten dav půjde za tebou a kdy tedy opravdu všichni budou dohromady. Já si myslím, že ta společnost v Americe už je tak rozdělená, že opravdu může dojít k tomu zase sever proti jihu, kdy tam opravdu dochází k tomu, že jsou státy, které jsou naprosto konzervativní oproti těm liberálně progresivistickým neomarxistickým. Jsou na jihu, tak. Takže, takže nevím, jestli by to úplně vybudilo, to je spíš opravdu asi pro stanovisko různých analytiků a znalců toho nitra té americké společnosti. Já, když to řeknu za sebe, tak si myslím, že úplně by to jako stmelující prvek asi nepůsobilo. Jdeme na další otázky. Ano. Zdravím oba dva skvělé pány a chtěl bych se zeptat, co říkáte na to, že se už dnes objevují informace o zavedení korespondenčního hlasování při volbě příštího prezidenta. Děkuji, zdravím vás, Míra z Moravy. No to je to, o čem jsme se bavili. To je to největší samozřejmě nebezpečí, o kterém už jsme hovořili před volbami, že ta snaha prosadit tento způsob hlasování bude, protože ono se to velmi osvědčilo. Osvědčilo se to při rakouských prezidentských volbách, osvědčilo se to při amerických prezidentských volbách, kdy to pomohlo k vítězství toho správného kandidáta, že jo, toho, který má ty správné názory, no tak bude i snaha tímto způsobem
ovlivnit hlasování i v České republice. Já pořád nechápu to, že když se tady hovoří o tajné volbě, o tajném hlasování, že by měl někdo posílat prostě hlasovací lístek poštou. To je prostě nesmysl. Pokud chce někdo, kdo je v cizině, hlasovat, může se dostavit na ambasádu, může tam odevzdat svůj hlas. A do urny. Přesně tak. Tak, jako to nikoliv, vyžaduje volební zákon. Nikoliv prostě nějaké posílání hlasy poštou. To je nesmysl, to je snaha diskreditovat opravdu volby a umožnit k machinaci hlasů. Přesně tak, přesně tak. Poslední otázku. Zdravím, zmínil jste poslance Mazurka, proč nebyl včera ve vysílání. A chtěl bych se pana Vanda se zeptat, jestli s ex-Kotlebovcema udržuje kontakt. Martin z Pardubic. Ti, co odešli od Kotleby, třeba Pěren Mazurek, pan poslanec. Nejsem s nimi v kontaktu, jsem v kontaktu s Marianem Kotlebou a jeho stranou. Tak já odpovím, proč tady nebyl. Pan poslanec Mazurek byl zaneprázdněný, měl vypnutý telefon a já mám ve zvyku a musím to tak dělat, abych dva dny nebo den před vysíláním se spojil s našimi hosty. Tomáš Vanda s vám to může potvrdit, že to tak dělám. Ano, ano. A pokud to je po Skypeu, tak si musím před vysíláním vyzkoušet Skypeové spojení, abych si nastavil tak do vysílání, aby to šlo. A protože jsem den, co měl v úterý, co měl pan poslanec Mazurek tady být, tak jsem mu volal, já jsem mu volal už v neděli, v pondělí i v úterý, a pořád byl vypnutý telefon, na SMSky taky nereagoval. A tak jsem musel zajistit někoho na vysílání a vzhledem k tomu, že to bylo aktuální, tak jsem přemluvil pana Kollera a byl jsem tomu velice rád, že se nechal přemluvit. A pan poslanec Mazurek se mi, prosím vás, ozval v půl kolem 6. hodiny večer. Ten den teprve. Takže jsem se mu omluvil, že už jsem to nemohl udělat a domluvený jsme, že se spojíme v úterý, kdy bude mít čas a domluvíme se na jiném termínu s tím, že se rovnou předtím musíme domluvit na dnu a hodině, kdybychom si dali, kdybych tady mohl seštelovat to vysílání. Takže nic jiného v tom nebylo. Říkal, že sem k nám bude rád a že teda je mu líto, že protože oni totiž na Slovensku to dělají takhle, že se ozve až těsně před vysíláním. Já mám jinou praxi. To jako celkem každý to má jinak a já si myslím, že je vždycky mít lepší jistotu a domluvený prostě přesně, aby to klaplo. Já to dělám s každým naším hostem, že se ten den odpoledne, takhle s lidmi, s kterými tady se máme pravidelně leta, tak je to něco jiného. Tak si tam, ale stejně, ano, i ano, tak stejně ano. Si to ověřuju, protože třeba může si něčemu dojít. Ale na poslední chvíli si to nemůžu dovolit, protože teď si představte, že by mi pan Mazurek nezavolal. No, rozumím, no. A co já bych tady ano. Potom dělal. To je strašný pro rozhlasáka. Takže jsme se domluvili na tom, že se v úterý příští týden zavoláme, to budu mít čas, on teďka odjížděl a domluvíme další termín. Tak, Tomáši, máme po vysílání, já nevím, nebudeme to prodlužovat, protože čekají další vysílatelé. Já ti děkuju, že jsi si opět, jako obvykle, jak je dobrým naším zvykem, přijel k nám. Děkuji za pozvání, ano. Je to mnohem lepší, než po Skypeu, co si budeme povídat. Určitě. A přeju ti, aby vaše demonstrace sílily. Znova zopakuj, co je potřeba příští úterý. Příští úterý 1. února pojďte všichni podpořit protest před poslaneckou sněmovnu na Malostranské náměstí, protože ta situace je opravdu důležitá a je potřeba se proti tomu zlu, proti tomu covidismu postavit. Takže vyzývám vás všechny, kdo máte možnost, pojďte to podpořit. Tak to byla poslední slova našeho dnešního hosta, předsedy Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase. Tomáš, ještě jednou děkuju. Děkuji a přeji všem hezký zbytek večera. A já tobě přeju, ať se ti tvoje práce daří. Díky. Tak vážení přátelé, a to je i ode mne ze studia Beta vše. Já se s vámi taky loučím. No a nakonec si dáme nějakou pěknou písničku. Já teď nevím, kterou bych tady dal, ale co takhle si dát Plavce? To je taková odpočinková muzika.
takže si je poslechneme a mezi tím předám vysílání dalšímu studiu. Ode mě je to všechno, dobrou noc.